Petre. Čau. Čau. Já na tebe, Lucka se schovává za přístroj. Igore, řekni nám, prosím tě. Ano, Lucko, ty máš chrapot? No. Já jí zlobím, protože Lucka říkala, že má chrapot a že nebude se ptát. Co je to svědomí? Co je to svědomí? Tak já jsem... Co to je svědomí? Svědomí je něco, čím nás Pán Bůh obdařil a co je takový dílek Pána Boha v nás. Ráno jsi mi řekla, že se za mnou zastavíš a že mi dáš otázku a já jsem se zeptal, jakou. Ty jsi řekla, že se mě zeptáš na svědomí. Já jsem nad tím přemýšlel a došlo mi, že svědomí je cosi z vědomí, pocházející z vědomí. Různá úroveň svědomí, kterou disponují ličtí jedinci, pravděpodobně souvisí s různou úrovní a intenzitou toho vědomí, který máme, kterým disponujeme, který jsme si uvědomili. A čím větší máme vědomí, tím větší máme svědomí. A když máme svědomí, tak máme větší napojení na celek. A když máme větší napojení na celek, máme větší zodpovědnost za, nebo máme větší citlivost na ty činy, které děláme. A když děláme špatné činy, tak to cítíme víc. To je svědomí. Sobec má malý svědomí, protože sobec má nevědomí. Sobec má nevědomí a pak jsou ještě takový komplikovaný typové, jako třeba já, který už má trochu vědomí, ale někdy mu přijde, že má jako, že nedisponuje velkým svědomím. Mám hodně velký výčitky, přiznám to, a jsem-li takto tázán, neříkám to tedy z pozice člověka, který už má svědomí vyřešený, nemám zdaleka vyřešený věci svý, ale dospěl jsem k tomu, že úroveň, intenzita, kvalita svědomí je úzce propojená s mírou probuzeného vědomí. A synonymem je sounáležitost s kosmem, s přírodními zákony vesmíru a s Pánem Bohem. Takže s Pánem Bohem a dobrý svědomí nám všem. Děkuji.